to dneska vyjde? Co by se jako mohlo stát? Si to neposral jako minule. Jde to. Prachy máme připravený. Jediný, kdo nám to může posrat, seš ty. Podívej se na sebe, co to máš? Vypadáš jako nějaký skurvený fanoušek Kmotra. A abych tě uklidnil. Koukej, co jsem vzal. Pro jistotu. Nikdy nevíš, co se stane. Kde jsi to vzal, prosím tě? Je to plynovka z bazáčů. Sranda, ne? To moc ti nepřišlo. Nemáš ani tušení, kolik vevnitř stojí dát si panáka. Vy snad nejdem dovnitř chlastat, ne? A teď vážně, šukal jsi nikdy? Až teď mě znáš, že jsem paníc. A myslíš, že je to dobrý? Asi jo, když to pořád honíme. Hele, mluv v jednotným čísle, jo? Já šukám furt. Já už ani nevím, kdy jsem byl naposled nucený si to dělat ručně. Já ti řeknu, jak na to. Našteluješ si tu její prdílku, si z tebe nebude hnedka vlhká, takže si normálně nasliň pořádně prsty, zajedeš tam a začneš si tam rýpat, jako by se snažil vyškrábat nějaký šušeň, který nejde vyndat. A pak přijde chvíle pro tvé péro, které budeš mít ověnčený gumou. Normálně pomalýma krouživýma pohybama jí ho tam nasoukáš a jak už budeš vevnitř. Tomu se říká mrdání. Na co tak čumíš? A kurva. Ale víš, kdo to byl? To nepovědomá. Linda, nejlepší kámoška mojí ségry. A ona je kurva. Jako lekl jsem se jenom kvůli tomu, že tam byla ona, chápeš? Jinak bych už teďka drčel nějakou pěknou kurvu. Tak Linda Odenelova, to teda rozhodně nebyla. Co? To prdele, kde mám sakra kabelu?